Malý divadelní soubor. Díky bohu. Mluví. Přátelé, co jsem říkal? Kdo to říkal? Já jsem to říkal. Má sice úspěch u publika, ale zároveň i potíže. Moc úředníků se letos urodilo. Bude potřeba víc kanceláří a méně divadel. S nadřízenými orgány. To je děs. To je zajímavé, to jsem ještě neviděl. Aby to nebylo dneska bez diváků. Vyť na něj deku nebo ho zabiju. Nejistá sezóna. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.